11:27. Sekundanti Rikvoldy, prvé kolo. Ale to není ono. To není ono. Ráno, pojď, kdy říkám. Kedy? To není ono. Ano, právě jistorej, každá. Začni první. A teď. Pojď, to. Dobře, pojď. Ještě jedno. Zkus tři. Takže první minus u Bělodeme za prvním členem tohoto utkání Zdenkem Borodem, tak jsem říkal, že je zvědavý, je pokračovatelem televize slavných boxerů Filipa Reitemana a Borka Martina, jako on boxoval víc jako pět utkání, takže patří ke zkušeným boxerům. Pavel Hej, který je zásobovatelem naší jihomoravské oblasti samými kvalitními boxery. Je ročník 96, jeho kolega je ročník 96, takže je o rok mladší. Sekundanti Rikvoldy, druhé kolo. On má pitlov. Pojď, Dejo. Výborně, pizza, a už držel.
A tak bojové utkání každého kola, kdo od začátku gungu až do gungu, počkáme si na to rozhodující třetí kolo, kdo si uvidí, jestli oba dva mají fyzičku na to, aby odboxovali v takovém tempu i toto třetí utkání. Třetí, poslední rozhodující kolo.